Ten velký troll se po tobě ohnal řetězem, který se mu ale zasekl o kamenný sloup. Co chceš dělat? Dobře, já jednou nohou stoupnu na ten řetěz, vyběhnu po něm nahoru až na toho trola a pak ho lukem normálně střelím přímo do hlavy z vrchu. Kámo, ale buď trochu realista, víš, co bys musel hodit na obratnost. Je to dračák, šanci mám, já si na to chci hodit. Tady si to zaháknu, tady si pěkně vyběhnu, tady si ho pěkně střelíme do hlavičky, piu, a skáčeme do bezpečí teď. Hradby jsou obsazeny a všude jsou skřeti. Je třeba se stáhnout zpátky. Co uděláte? Dobře, já seberu štít do toho mrtvého skřeta, pojedu na něm ze schodu jako na skateboardu, u toho budu střílet z luku a až dopadnu, tak ten štít jenom tak jako vyhodím a tím štítem ještě zabiju někoho dole úplně. Jeden útok, druhý útok, třetí útok, stihnu příležitostňák ještě, tady jeden příležitostňáček, tady pěkně štítem, jak jsem slíbil, a ještě ho bodnu do ksichtu a kopnu. Bohužel, most se pod tebou bortí a ty padáš s hromadou kamení dolů. Není nic, co bys mohl udělat. Víš ty, co já udělám? Tady kameny, pěkně easy jako schody, jeden, druhý, třetí. A teďka ještě skočím na něho, chytnu ho pěkně a saltíčkem ho shodím dolů, takže on je mrtvý, tady se chytnu znova, vyskočím nahoru a jsem v cajku. Kámo, já s tebou nehraju.